Zdravím všechny, tady jsou Black Boys, já jsem Šutrák a vítám vás u hry jménem Return to Castle Wolfenstein. Je to střílečka, už hodně stará, hodně několik let, to prostě standard, mám to i v českém jazyce. Jako proč ne, stejně angličtina není zrovna můj styl. No a já jsem hru vlastně celou dodělal, ale před několika lety vůbec nepamatuju, co se v ní děje a podobně, takže jako no a já už to nebudu zdržovat a dáme si rovnou novou hru. A co si asi dáme? Za obtíž. Ani se mě nedotknete. To už bude těžší. Už si radši kopu hrob, jo. Asi si dám medium, ale protože já fakt už hodně dlouho jsem neraz střílečky. A mimochodem, chtěl bych se vám představit, já budu Šutrák, jsem vlastně nový člen od vlastně starý člen je Gaming Masters ještě, teďka máme nový Black Boys. A to asi přeskočíme, protože mám moc ukázky jako. Jsem nový člen, který bude natáčet různé střílečky, třeba můžu i bojové hry a takové drobnosti. Máme tu hned první misi, jmenuje se Útěk. Do mě budeme utíkat z vězení a najdi vchod do dolní věže. No, vydáme se na to. Pojďte dovnitř, seržante, pojďte. Jaké jsou vaše rozkazy, doktore? Běžte pro toho druhého, tenhle už má dost. Rozkaz. Takže pojďme to zkusit znovu, ano? Pro koho pracujete? No, tak to vypadá, že mě asi nevyvedeš asi tu doktorovi, co? Pěkně užil, co kamaráde? Ach jo. No a tu ukázku jste teďka viděli, tak to vlastně byl tam náš spojenec, kterého mučil ten šilný doktor, nevím, co to bylo za... No a... nás poslal toho vojáčka, ne? My jsme ho tam pěkně sejmuje, doužívali jak na malorku, ty vole, a nepojem, no. A my máme aj zbraní. Výborné. To uložím. Tak tady seš. Tohodle přidělej na zeď a toho druhého sundej ze stolu. Radši ne, hele. Ne. Nic se tady dělat nebude. Yes, tohle miluju. Dobrá hra. Půjdeme na stealth. Probodáme. Blink. Hello, to jsem já. Já to vůbec neslyšíte tupou. Ach jo. Headshot. Yes. No, tak tohle
Boli, bolí. Nenávidím rádia. Rádia jsou nepřítel. Máme MP40, německý šamopal. Jo, teď to pojede hladce. Je tu potichu, aby nás neuslyšeli. Tady mají aj alarm. Ty svině, nacistický škoptáci, jo, tuto. Ahoj. Тут? Jak Google, ne? Titonik. Ale ne. Pořád průšvih. Já to musím uklidit, stará nacistická těla. Tak je to neuvěřitelné. Ty nečistotně jde. Ale karnička nepotřebuji. Vypad krž. A to je naša stejnou místnost. První, zatím. A to není dotkne, ale no to ničí samohlas. Asi to byl tady ten sniper. No, vlastně povídej. Dále kohled. Šámopály. Ahoj. Jau, tu mám mužko dlouho. Tu na střechu. Na střeše to půjde. Vložíme. Myslím, že tady by měl být voják někde asi. Ne? Vod. Proč tu není voják? Tady byl voják, to si pamatuju, že tady byl voják. Není možný. A my dáme dole. S kamarádem. Škoda, že nám granáty, to by se hodilo. Já jsem mi zabil obla, jo? Pokrok, jo, tu. Těší mě. Já jsem musím. Toto je smečka pro mě, že jo. Hele, ahoj. Já bych to nečekal, hele. Kam na to ještě jeden vchod, že? Tady něco je. A to vede kam? Němčiny. Neumím číst, já neumím němčiny. Nebych šetřit nábojem a trošku. To nemám. I love this. So popular, guys. Hi, it's me. Freddy Fazbear. Nabíjem pistolku. Tak samozřejmě. Ahoj. Já jsem koks. Tady na místnost tady. Pamatuju moc dobře. Jídlo! Já jsem si beefsteak smažený. Jo, konečně granátky se našel. To je dobré znamení. Ale to je blbé znamení, to by tady nechci. Ty kukus, co ty chceš? Ahoj. Tak to je dobrá schovka toto. Dej s ním, dělej si. Škobím! Ty oběci? Skopnu tě. Really, nigga? Hello. Yummy.
to poplule. Všechno sežereme, všechno vykastrujeme, všechno většíme. Já vím, že to je, že já zdržuju lidi, ale já to tak strašně rád něčím, že takový zvyk, to je hrozné. Vážně lidi. Nebo ještě to stačí? Jo, tak ne, o to se nesnaž, chlapče. Jinak přibližně díly budu dělat asi po jedné misi nejspíš. Bude to, jak to bude dlouhý, když tak někdo dělám 2 mise, jestli to bude dařit. A tady máme další tajnou místnost. Tak. Krásné výhled, jenom moře nějakých hůlů. Ale dobrý. Dnes tady klasický volpík. Máme taky. Ne, si to kouše úplně. A jsme se tady. A to je taky tajné místo tady. Zmáčkneme. A tady nám otevře. To je mini krypta, nevím to ani. Vybrali jsme nějaký pohár. Já mám pušku vlastně, no já bych ani nevšim, tyjo, to teďka vzal náboje. Já mám pláště vezmím. Já mám hlad jako hovadu, ale ne, se nemůžu prostě, když mám plně chlapek, je... A nevadí. Tady už končí mise. No tak... Já myslím, že prozatím je to asi všechno. Pro tenhle díl, tak když tak mi napište do komentářů, jestli mám tomhle pokračovat, který to nechce like, a zatím čauky, nazdar!